Fakulta restaurování Univerzity Pardubice, sídlící v Litomyšli, pořádala 11. ledna den otevřených dveří. Zájemci dostali informace o fakultě, o studijním programu a jednotlivých oborech. Budoucí uchazeči si mohli ke konzultaci přinést i své domácí práce. Ve velkém malířském ateliéru hlavní budovy fakulty jsme požádali o rozhovor profesora Lahodu. Je to učeno pro uchazeče nebo pro studenty, kteří teda chtějí být restaurátory po vystudování školy. Studium trvá 4 roky, bakalářské studium a pak je návazné dvouleté magisterské studium. Takže po 6 letech, pokud to absolvují, tak se vlastně stávají restaurátory v tom oboru, který si tady zvolí. Fakulta restaurování většinou přibírá 4 studenty každý rok na každém oboru. Věnují se zde restaurování kamene, restaurování nástěnné malby, restaurování papíru, knižních vazeb a uměleckých děl na papíru a jiných podložkách. Jde tedy i o klasické obrazy na plátně, jak bylo vidět v jedné z našich nedávných reportáží. Jeden z pohledů na způsob přípravy budoucích restaurátorů poskytuje výstava klauzurních prací studentů. Toto je klauzurní práce druhého ročníku, vlastně to je zakončení prvního semestru v druhém ročníku, studentů ateliéru nástěnné malby a ateliéru uměleckých děl na papíře, textilu a příbuzných podložkách. A tady vlastně si měli vyzkoušet malbu olejem a za úkol měli vlastně si sestavit takovou nástěnku a mělo to být nějakým způsobem tematicky zaměřený a pak to měli namalovat. Realisticky, vlastně iluzivní realistickou malbou, což zase odpovídá z historie umění, se takhle v určitých periodách tento způsob malby uplatňoval a dokonce takovýhle nástěnky se malovaly, jo, takže máme určitý předobrazy tohoto stylu. No a každý si to teda postavil, tady třeba byla v Mexiku na výměně, na Erasmu, takže to je vlastně celý, že tam fotila, tady má nějakou skicu akvarelem, paprička, že pálivá je z Mexika, tady to vystřihovaný je taky, ta smrt, to je typická jako mexická taková ikonografická věc a tady je kresba Mexika, takže všechno je to i v těch barvách mexických, takže ta nástěnka je téma Mexiko, kde byla na výměně. Tady ta byla taky v Mexiku, ale to spíše asi nějaká osobní jako nástěnka o její babičce. Ta její babička byla věřící, hraje nějak, jako se zajímá o hudbu, takže zase tady ty propěta byla v Mexiku, takže tady je nějaký jako malý náznak toho, že byla v tom Mexiku. Sama je malířka, maluje, že tak tady má ten hrníček ze Štětci. Přijímací zkoušky na školu probíhají vždy v polovině června. Trvají 3 dny od rána do večera. Fakulta restaurování je nejmenší fakultou Univerzity Pardubice, což je dáno i vysoce individuálním způsobem vzdělávání studentů. Vznikla v roce 2005 v návaznosti na předchozí Institut restaurování a konzervačních technik, založený v Litomyšli už v roce 1993.